pro rok 2017. Dnešním nejlepším vrchařem se stal Josef Černý, Elkov Autor Team. Závodník bude dekorován do dresu. Poprosíme Pepu, ať si stoupneš na tu jedničku, aby ho bylo pořádně vidět. Pan Jiří Havránek, zástupce pořadatele, tedy tělovýchovné jednoty Favorit Brno, předá cenu vítězi. To znamená obrovský rohlík z Jeřábkovy pekárny paní Hany Peklové, balíček uzenářství a lahůdky Sláma, Josef Černý, nejlepší vrchař dnešního závodu Velká Bíteš Brno. Velká Bíteš. Květiny potom předává pan starosta Velké Bíteše, inženýr Milan Vlček. Jestliže Josef Černý se stal vítězem vrchařské soutěže, pak nejlepším sprinterem se dnes stal Vojtěch Hačecký, Elkov Autor Team. Vojtěch Hačecký vyhrál všechny 3 sprinterské prémie zde. 4, jak ukazuje, abychom mu neubírali, všechny 4 rychlostní prémie zde na náměstí ve Velké Bíteši. Opětně rohlík z pekárny, z Jeřábkovy pekárny, předává pan Havránek, zástupce tělovýchovné jednoty Favorit, uzenářství a lahůdky Sláma. To přijde Vojtovi velmi vhod. Květiny potom předává pan inženýr Milan Vlček, zástupce města Velká Bíteš. Taktéž balíček od firmy Herbalife magistra Davida Prešera, poradce ve výživě. Vojta Hačecký, nejlepší sprinter dnešního dne. A my už přistoupíme k vyhlášení soutěže nadějí. Na 3. místě v kategorii U23 se v dnešním závodě umístil Václav Sirůček, Top Forex Lapierre. Václav Sirůček, teprve prvoročák v kategorii mužů, si přichází pro pomyslnou bronzovou medaili v dnešní Bíteši. Opětně balíčky od uzenářství Sláma a rohlík od Jeřábkovy pekárny. Dále ceny a prémie věnovali ještě restaurace u Raušů. Květiny předává pan starosta Milan Vlček. Na 2. místě v dnešní kategorii U23 se umístil Roman Lehký, taktéž tým Top Forex Lapierre. Roman Lehký se umístil na 2. místě v dnešní kategorii nadějí. I on přebírá z rukou pana Havránka rohlík z Jeřábkovy pekárny, balíček z uzenářství a lahůdek Sláma a restaurace u Raušů, balíček Herbalife a květiny z rukou pana inženýra Vlčka a balíček od magistra Prešera. A vítězem kategorie nadějí se dnes stal Dominik Neumann, Top Forex Lapierre. A vidíme, že tým Top Forex Lapierre opravdu tvrdí muziku v těch nadějích a zůstává tak za svým, tak aby postupnými kroky postupně přešel až do té profesionální cyklistiky. Zatím stojí na prahu, ale rozhodnutí bylo velmi správné. To jsou zástupci 23kářů. Dominik Neumann, Roman Lehký a Václav Sirůček. Všichni 3 Top Forex Lapierre. My poprosíme závodníky, aby přišli trochu k sobě. Samozřejmě tato fotka se zejména v týmové galerii bude velice výjímat. Sirůček, Lehký a Neumann. To je trojice nejlepších 23kářů dnešního dne. My poprosíme Dominika Neumanna, aby nám zůstal na 1. stupni. Odložil si pouze ceny. A pan doktor Štětina, zástupce Českého svazu cyklistiky,
a prezident Českého svazu cyklistiky bude dekorovat Dominika Neumana do dresu nejlepšího 23káře a vedoucího 23káře soutěže Českého svazu cyklistiky, tedy Českého poháru roku 2017. Poprosíme i Václava Sirůčka, aby se nevzdaloval, protože i on se bude dekorovat. Ale prozatím ten rudý dres vedoucího jezdce kategorie U23 v letošním Českém poháru. Dominik Neumann, Top Forex Lapierre, bude oblékat v dalším závodě v Kyjově tento rudý dres. A my poprosíme, aby ho na stupních pouze vystřídal jeho týmový kolega. Dámy a pánové, dnešním nejlepším nováčkem, tedy kategorie prvoročáků, její vítězem se stal Václav Sirůček, Top Forex Lapierre. Pochopitelně i on dostává uzeniny z řeznictví Sláma, i rohlík z Jeřábkovy pekárny a další dobroty z Herbalifeu pana magistra Prešera, i kytici s rukou pana Milana Vlčka. Ale především bude dekorováno tohoto fialového dresu a pro příští závod bude moci nosit hrdě tento dres vedoucího závodníka kategorie nováčků Českého poháru roku 2017. Dámy a pánové, nejlepší nováček dnešního závodu Václav Sirůček, Top Forex Lapierre. My poprosíme ani Dominika Neumana, ani Václava Sirůčka, aby se nevzdalovali, protože bude následovat závěrečné foto. My ale přistoupíme ke kategorii elite, to znamená závodníci bez rozdílu vah. Na třetím místě v dnešním závodě se umístil Pepa Černý, Elkov Autor Team. Pepa Černý, který 2 roky oblékal závod profesionálního dres závodníků týmu CCC v Polsku, se vrátil domů a hned ve velkém stylu. Opětně uzeniny, rohlík a květina. Jak už jsme říkali, uzeniny Sláma, Jeřábkova pekárna, řeznictví u Raušů a balíček od Davida Prešera, květiny s rukou starosty. Na druhém místě dnes skončil potom jeho týmový kolega Jirka Polnický, Elkov Autor. Jirka Polnický už ví, jak chutná vítězství, dnes to stačilo na pouhé 2. místo. Pouhé, samozřejmě jenom v uvozovkách. A toto trio doplní na stupínku nejvyšším mistr světa v Omniu z roku 2007, známý srandista Alojz Kaňkovský, Elkov Autor Team. Alojz Kaňkovský, který si splnil sen a zvítězil ve Velké Bíteši. I on přebírá gratulace s rukou pana Jiřího Havránka, rohlík z Jeřábkovy pekárny, balíček z restaurace u Raušů a uzenářství Lahůdky Sláma. S kytící potom spěchá pan inženýr Vlček, který drží taktéž balíček od firmy Herbalife a výživového poradce pana magistra Davida Prešera. Alojz Kaňkovský, Jiří Polnický a Josef Černý, to je trojice nejlepších v dnešním závodě. Alojz Kaňkovský bude ještě dekorován panem doktorem Štětinou, prezidentem Českého svazu cyklistiky, do žlutého dresu vedoucího závodníka seriálu Českého poháru pro rok 2017. A Alojz pro příští týden ve svém bydlišti v závodě, který obzvlášť miluje v Kyjově, bude nosit tento žlutý trikot.
Alojz Kaňkovský, Jiří Polnický a Josef Černý. To je nejlepší trojice dnešní Bíteše. Děkujeme za váš potlesk, protože to jsou opravdu top 3 závodníci. Já poprosím, jestli jsou tady držitelé dresu, to znamená Dominik Neumann a Václav Sirůček, aby ještě přišli pro společnou fotku. Vystupte prosím, pánové, na stupně vítězů. Takže už tam spěchají a my si můžeme představit držitele dresu v Českém poháru roku 2017. Nejlepší 23kář Dominik Neumann, nejlepší nováček Václav Sirůček a žlutý dres potom bude pro příští závod hájit Alojz Kaňkovský. To jsou 3 vedoucí závodníci dnešní Bíteše a Českého poháru. A děkujeme i vám, divákům, za vynikající podporu. To je vše. Loučíme se. Další díl se odbyde 15. dubna v Kyjově, takže všechny vás tímto zveme k pokračování Českého poháru na silnici. Naschledanou. Soustřeďte se na maximální výkon. Odolávejte přírodním zákonům, překonávejte fyzikální síly nebo ty vlastní. Rozdělte energii do celého těla a buďte v kontaktu se svým strojem. Vrátí vám ji zpět. Díky unikátnímu zařízení Guru Fit System vylepšíte svůj posed na kole ve vztahu k vaší výšce a stylu jízdy. Nezáleží na tom, zda jezdíte na horském, silničním nebo triatlonovém kole. Pomocí jemných kroků na nastavovacím trenažéru naleznete dokonalou pozici, která bude vyvážená a umožní vám dosahovat lepších sportovních výkonů. Guru je jediný plně nastavitelný systém v České republice pro zdokonalení každého posedu na kole. Umožňuje ukládat jednotlivé pozice a porovnávat je mezi sebou bez přerušení jízdy, čímž poskytuje jezdci dokonalou zpětnou vazbu. Na základě dialogu mezi jezdcem a fiterem je definován posed, který respektuje individuální potřeby každého jednotlivce. V průběhu testu je možné zakomponovat práci s držením těla, opravit chyby z minulosti a eliminovat tvorbu špatných návyků u začínajících jezdců. Systém umožňuje simulovat sklon terénu, vyzkoušet posed při jízdě do kopce i z kopce a porovnat několik typů sedel. Guru Fit Systém obsahuje databázi geometrií přibližně 150 značek kol a umí doporučit vhodnou velikost a model. Nastavení můžete použít i pro kolo, které se chystáte koupit a ušetřit tím významnou částku za případnou výměnu komponent. Režim Bike Finder porovnává mezi sebou různé modely a značky kol přímo za jízdy. Testem vás provede zkušený fitter Jan Dubec, který vám poradí se všemi detaily pro dosažení nejlepšího nastavení. Připravit pozor, start, cíl. Jeďte na doraz. Není to jednoduché, ale jízda může být snazší ve správném posedu na kole. Guru Fit Systém najdete v TriExpert.